A jsme zpátky, vysráči. Forge you out of sets on a truck. One to the kidney, two to the dome. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a rollie for the brunch and a paddock for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a great main chick and a real bad hoe. That's left, right, left, right, left, right, go. Mám nějaký zabržděný. Čus, rád tě poznávám, brácho. Vítej v Thanosově vesmíru. Dal jsem vám na výběr, pane? A vy jste si přece vybral. To vy jste je nechtěli. Nikdo z vás. Tak co s nima? K tomu 2 na 1. Že se nestydíte. Si myslíš, že mě můžeš poučovat? Jak jsi na to přišel? Fosile. Přestaň si na mě otvírat hubu. Tohle si doma zkoušej na svý spratky. Co jsi to řekl? Abys ty keci zkoušel doma. Na svý spratky. Že jste lhal? Mrzí mě to. Tak vás to mrzí. A hrál jste si na důležitýho. Jak to vysvětlíte těm, co se kvůli tomu rozhodli zůstat? Jak jim to vynahradíte? To by stačilo. Jaké máš příjmení? Já jsem Song Ki-hun. Song Ki-hun. Co zaspívat? Nějaký song. Vypij to. Ať máš sílu. Ne, děkuju vám. Jen si to vypij. Já mléko stejně nemůžu. A kvůli tomu si tady. To ne. Abych viděla, jak tě zbyl. Hezký. Thanos tě ochrání. No, Thanosi, ty máš všechny kameny nekonečné? Kdyby rád lítám, jo, kotě, vezmu tě tam. Když mi dáš. Hráči 4-5-6. Bavilo tě hrát si na Ale jenom jedno. Buď housku nebo los. A vy si teď jenom musíte vybrat. Levá. Byla to levá. Vzpamatuj se.
to má být? Co, Chun-Hee, jsi v pořádku? Jo, jasně. Jsem ráda, že jste s námi.